Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a konečně se hrou Hearthstone. Blizzard mi po nějakých 3 měsících poslal klíč k beta verzi, takže jsem se hnedka přihlásil, zaregistroval si ho a začal hrát. Toho času není moc, takže jsem to zatím příliš nenahrál a ani nemám moc karet. Pojďme se podívat na moji kolekci, pokud si to nečte, ano, výborně, super. Zatím jsem si udělal tady custom paladin deck, ale hrál jsem už i 2 arény, obě se score 3-3, takže to nebylo nic extra, ale pro začátek docela dobrý 3-3. Myslím, že super. A nejvíc jsem teda zatím hrál za Paladina, za to mám už pár zajímavých karet, jako tady True Silver Championa, případně, co to máme, jo, Consecration, Hammer of Wrath a další, zatím nemám žádnou Legendary, mám pár Epic karet a nějaké ty Rare, ale zatím to stojí spíše za prd. Co máme dál? Dál jsem hrál Arenu, jsem hrál hodně za Priesta, protože mi to nabídlo 2x Priesta, takže to už tady máme nějaké ty Shadow Ward Pain a Shadow Ward Death, které jsou dobré karty, to by nesmělo chybět v deku žádného Priesta, Holinovu, Mind Control a tak dále a tak dále. Ale zatím je to opravdu chabé, i ty neutral karty nějak postrádají některé z karet, které bych zde rád viděl. No, mám tady Shattered Sun Cleric, ten je dobrý, i třeba takové Dragon Mechanic a Sengen Shieldmaster. Ten je skvělý, to je jeden z nejlepších tauntů. A co dál? Spiteful Smith, Boulderfist Ogre, Stormwind Champion a tak dále. Abychom mohli procházet tyhle karty do nekonečna. Ale já bych si chtěl zahrát Arenu. Takže pojďme na to, mám 210 zlaťáků, což je dobré, mám i nějaký quest. Quest mám, vyhrají 3 hry s jakoukoliv klasou, takže se půjdeme pustit do toho. Vidíte, tady mám nejhranější klasy, takže Priest na 10. levelu, Paladin na 12. Hrál jsem trochu i Mága, to proto, že jsem ho měl už od začátku, v průběhu tutoriálu snad. A pak i později jsem hrál chvilku za něj. Nevadí. Takže Arena. Tak jsem zvědav, koho mi to nabídne, protože jsem za nikoho v podstatě ještě moc nehrál a ani to moc neumím, takže to bude hodně vtipné. Ano, zaplatili jsme 150 zlatáků. Máme tady Warlocka, Rouga a Variora. Vzhledem k tomu, že Rouk si myslím, je takový trošku navíc na komba a už by to chtělo znát ty mechaniky trochu víc. Warlock mě nějak ani extrémně neláká, protože si myslím, že vzhledem k tomu, že často sám přichází o zdraví, tak člověk musí být opatrný a dobře si to všechno spočítat a odhadovat dopředu. A pojďme za Variora. Ano, Varior má kouzlo, že si přidá 2 armor. Tak, první výběr. Murloc, Warleader, Sea Giant a Hungry Crab. No, tak to jsme si teda naběhli. Murloc, Warleader. Skvělá karta, pokud hrajete Murloc deck, což já asi tak nějak hrát nechci. A Hungry Crab, super, ale hodně omezený použití. Protože je to sice 1 za 1 a 2, ale
Battlecry má, že to zničí Murloka a získá plus 2, plus 2. A to je hodně asi ne tak použitelný, no musí mít nepřítel Murloka, no. A Sea Giant stojí o jedno méně za každého miniona, kterého máte na hrací ploše, takže a vezmeme Sea Gianta. Sunwalker, Twilight Drake a Pan-sized Summoner. Sunwalker má Taunt a Divine Shield. A je to 6 mana za 4-5. Twilight Drake je naopak 4-4-1, ale získá jeden život za každou kartu, kterou máte v ruce. A Pan-sized Summoner. The first minion you play each turn cost one less. Stojí o jedno méně. Minion, který o první zahrajeme. No. Já půjdu asi. The Sunwalker. Vezmeme, koukám. Hej, křivku odzadu zřejmě. Frost Warlord, Acolyte of Pain, Cult Master. No. To je Cult Master, one of your other minions dies. To je dobrý na draw. Získáme víc karet, po každé získáme kartu, když náš minion zemře. Frostwall Warlord je dobrý, pokud máte hodně potvor na ploše, protože za každou získá plus 1 plus 1 a Acolyte of Pain, kdykoliv tenhle bude zraněn, tak můžete táhnout kartu. Tak. Vezmeme Frostfall Warlorda, vezmeme to od konce, hezky. Raging Worgen, Ancient Brewmaster a Charge. Raging Worgen je super, pokud ho dokážete enragenout, pak dostane Wind Fury, což znamená, že bude moct útočit dvakrát. A ještě k tomu jedna plus jedna atak. Jenže já nemám takovou abilitu, to by bylo dobré třeba pro mága, který mu dělá jednu damage svým Fireblastem a najednou má Raging Worgen Wind Fury. Půjdeme do Ancient Brewmastera. Rampage. Rampage, Cobalt Geomancer a Argent Squire. Argent Squire ne, ani Cobalt Geomancer, půjdeme do Rampage. Opět Cultmaster, Gnomish Inventor a Saucy Deckhand. Saucy Deckhand dostane charge, pokud máte zbraň, což jako Warrior bych měl mít. Ovšem, 1-1-1-2-1. To není ani moc jako pro hru ze začátku, i když to je za jednu manu, možná až později, protože ze začátku tu zbraň jako takovou mít zřejmě nebudete. No, myš Inventor je v pohodě, když potřebujete táhnout nějakou kartu, 4 života taky není špatné. A Cultmaster má 4-2. Vezmeme tady Gnoma. Heroic Strike, ten mi přidá 4 k útoku tohle kolo. Strangleton Tiger, to je sakra výběr tohle z toho. Strangleton Tiger je za 5, máte 5-5 a má stealth, takže na něj ze začátku nemůže nikdo útočit. Naopak je tady pak Wind Fury Harpy, za 6 máte 4-5, ale má Wind Fury, což to má, že může útočit dvakrát, to je taky skvělá karta. A Heroic Strike, za 2 mana můžu udělat 4 damage. Vezmeme si Wind Fury Harpy.
Strangleton Tiger znovu, Scarlet Crusader River Crocolisk, River Crocolis ne. Scarlet Crusader má sice Divine Sheet, ale pouze jenom jedno health. Takže to rychle zemře, to může zabít cokoliv. Nějaká ovečka. Strangleton Tiger 5-5 za 5 se steltem, výborná volba. Darkscale, Healer, Arcanite Reaper, Archmage. Arcanite Reaper tady není co řešit, to je nejlepší zbraň pro Variora. Arcan Golem, Twilight Drake a Master Swordsmith. Arcan Golem má charge a battle cry a dává oponentovi, nepříteli, mana krystal jeden, Twilight Drake, to už jsme si říkali na začátku, a Master Swordsmith na konci každého kola dá náhodnému spojeneckému minionovi jedna atak. Arcan Golem nechci. Dáme si Master Swordsmith a potřebujeme si trošku taky Swisp, ne, díky, nechci. Arson Commander, your other minions have charge. To je dobré, dá ostatním minionům charge. Slam. Uštědří 2 damage minionovi a pokud přežije, můžu táhnout kartu. Potřebujeme nějaké trojky. A 3 za 2, 3 je docela solidní a navíc to dává ostatní charge, takže půjdeme sem. Opět Raging Worgen, Grimscale Oracle, nehrajeme Murlocky, takže nepotřebujeme. A Abusive Sergeant má Battlecry a dává spojeneckému minionovi plus 2 atak na toto kolo. Raging Worgen by se ještě dal zahrát v kombu, kdybych měl Elven Archera, která dělá jedno damage, tak bych ho mohl enragenout. Ale zase je to náhoda, pokud vůbec dostanu nabídku Elven Archera a pokud vůbec dostanu do ruky, což je těžké. Grimscale Oracle vůbec, děkuji, nechci. A Abusive Sergeant. Sergeant, no. Battlecry, give a friendly minion plus 2 attack. Ale jo, půjdem do Abuse Sergeanta opět. Murluka nechci, Heroic Strike. Give your hero plus 4 attack tohle kolo. A pak je Whirlwind, což je AOEčko a to dělá jedno poškození všem minionům, takže i mým. Všem. Nejsem si jistý, že zdali má Warrior nějaký jiný removal, asi ne. Tak si vezmeme Whirlwind. Nightblade, Raging Worgen, Whirlwind znovu a... Já mám poměrně rád Nightblade, takže si ji vezmu. Novice Engineer, Warson Commander, Amani Berserker. To je opět to samé, co s tím Raging Worgenem. Skvělé, pokud máte možnost ho nějakým způsobem enragenout. Má pak plus 3 atak a z miniona za 2 mana se stane 5-2. Ale my si vezmeme novis inženýra. Fairy Dragon, Battle Rage, Inner Rage. Ha! Inner Rage. Tím by se dalo aktivovat... Aha, na to jsem úplně zapomněl, na tuhle kartu. A omlouvám se všem, kteří se teďka posledních asi 5 minut mlátili do hlavy, do čela. Teď má Warrior Inner Rage, můžeš si vzít Inner Rage, tak si vem toho Vargena. Jo. A vezmeme si Inner Rage a budeme doufat, že dostaneme
Něco jako Amány Berserker, výborně. Takže si vezmeme Amány Berserker a potřebujeme ještě nějaké karty za 3, za 1 a za 4. Co pak to máme? Bloodsail Corsair, to je pirát. Remove Underwatery from Weapons Weapon, no. To je hodně taky takové ošemetné. Panzer Summoner. A Agent Commander za 6 mana a má Charge a Divine Shield. Vezmeme si Panzer Summoner. No, tak to je na výběr. Prase ne, Murloka ne, vezmeme si Corcoran Elite. Demolisher, Sunwalker a Gadgets and Auctioneer a whenever you cast spell draw card, no těch kouzel moc nemáme, takže to asi nepřipadá moc v úvahu. Demolisher je fajn, pokud ho máte možnost dát za nějaký taunt, a já žádný taunt nemám, nebo respektive, myslím, že jeden mám, Sunwalker, to je pouze jeden. Vezmeme si Demolisher a budeme doufat, že dostaneme ještě nějaký taunt. Tak, co pak máme? Priestess of Elune. 4 health to hero. Děkuji, shield block, gain 5 armor, draw card. Battle rage, draw card for each damage friendly. No. Tohle je v podstatě jako vyléčení, že jo? A za 3 mana nic neděláte. Battle Rage. Vezmeme si tady Shield Block. Ogre Mage, River Crocolisk, Wind Fury Harpy. Opět spíle damage nějak extrémně potřebuji. River Crocolisk to taky ne, a Wind Fury Harpy už jí mám takový pocit, ano, no tak si vezmu po druhý, co se dá dělat. Druhý Arcane Reaper, skvělé. A co pak tu máme? Slam, to už jsme měli. Máme tady dále Young Dragonhawk, ne, a Jungle Panther. Potřebujeme něco za 3, takže Jungle Panther. Stone Tusk Bor, ne, Youthful Brewmaster, no, je to možné, a Heroic Strike, Give Your Hero 4 Attack This Turn, dáme tady Brewmastera, opět Cultmaster, Reckless Rocketeer a Flesh Eating Goal, whenever minion dies, gain 1 attack. My moc těch minionů ze začátku nemáme, což je... Ale jo, máme nějaké ty dvojky. A potřebujeme za 3, takže Flesh Eating Goal. Cruel Taskmaster. Give one damage to minion and give it... No a tak, ano, to potřebujeme. Potřebujeme, aby jsme něco enrageli, takže to se bude hodit k našemu Amány Berserker. Teď by to chtělo ještě toho Worgena, kterého jsem dvakrát nebo třikrát odmítl a nakonec ho docela potřebuji. A potřeboval bych nějaký taunt taky. A to se mi dostává, ale je to pitomá gorila. Furt lepší ovšem než Murloc a Priestess of Elune, takže si vezmeme Silverback Patriarch. Ještě 2 karty a nabízí se nám nový Engineer, Charge a Inner Rage. Jinako bychom mohli Inner Rage použít. Třeba. A nebo charge. Inner Rage už máme a zas tolik. A nebo se vezmeme nový inženýra, to je teda peklíčko.
To je peklíčko, co si vybrat, co si vybrat. A vezmeme si druhý Enrage. A jako poslední kartu tu máme Mortal Strike, Young Priestess, Ancient Watcher. Mortal Strike, deals 12 or less health, deal 6 damage instead. Vezmeme si Mortal Strike, tak. Máme deck, který je určitě naprosto dementní a příšerný, protože to vůbec neumím. A pojďme si zahrát. Tak snad to najde někoho brzo. A dáme si aspoň nějakou hru, tohle video. Přemýšlím, záleží, jak bude trvat, ale rád dlouho. Jestli sem dám jednu nebo dvě. Tedy, ale uvidíme. A opět cíl je dostat se alespoň na... Se tak seká, už to nachází. Už to našlo. Dostat se aspoň na 3-3, to je můj cíl. Takže tu máme Arouga. A můžeme si vybrat... začínáme jako první, ale to si necháme na později a tohle si asi vezmeme. Tak to se stejně moc nepovedlo. A co pak máme teď? Máme YouTube Brewmaster, nic hrát nemůžeme, takže to odklikneme. To bude zajímavé. Zvlášť když to člověk nahrává, tak je ještě u toho víc trošku nervózní, protože na to lidi koukají a pak říkají, že už to je vůl, proč to hrál, proč nehrál něco jiného. No nic jiného hrát nemůžeme, můžeme tohle, ale to si chci nechat případně na později, takže zahrajeme tohle. Sice je to trošku zbytečné, ale uvidíme. Tak, je tady Loot Hoarder. Tak, my si můžeme... Máme 3 mana. A zahrajeme to asi následovně. Že zabijeme tohodle. A dáme Youthful Brewmastera a to si dáme zpátky do toho. Protože se bude ještě hodit. Tak. Glory to the Sindora. Auč. To bolelo. Tak, co můžeme hrát teď? Co on má? Battlecry, all minions lose, divine shields gain, +3/+3 for each shield lost. Jo, tak to se ti moc nepovedlo. A my můžeme zahrát opět Swordmastera, ale on by ho hnedka zabil, takže to je zbytečné. A jediné, co můžeme zahrát, je Gnomish Inventora a aspoň si táhneme kartu a hned ho nezabije. Takže takhle. Rampage. Give a damage minion 3-3. No, 3-3, teď ho zautočí, takže bude 2-1 a případně by byl... tak jo, tak nic, tak je mrtvej. Ještě buff. Tu, ten jde přímo do mě. No, tak co teď? Ha,
Potřebuji se zbavit obou těch potvor, protože tenhle buffuje všechno a tenhle je nabuffnutý až až. Ovšem nemám jak se jí zbavit, tam nemám, nemůžu dát rampage. To bude 3-3, takže to bude 5-5. Což je fajn, ale já dám asi tygra a pak tomu chudákovi gnomovi nebo ty gnomce udělám tohle a zabijeme toho parchanta tady. Takže takhle a naschledanou. Tady zničíme nějakou zeleninu na farmě, ale protože nejsme úplní barbaři, tak ji znova vysadíme. Pustíme tady draka a oznámíme polední přestávku. Musíme se zbavit toho pitomého vlka, protože ten nám může zavařit pěkně. Tak, co uděláme? Máme 6, takže asi uděláme taunt. Přesně tak. Máme tohle, ten je zbytečný, to je lepší vyslat, až když máte více minionů na ploše. Pancaj se jmenuje Nestelt, to nepotřebuji teďka. Potřebuji se zbavit toho vlka, jenže když ho zabiju tímhle, tak mě příště zabije tenhle. A tím se vlastně vytraduje, no dobře, tak to by aspoň stálo za to. Tak dáme taunt. A pojáme to takhle. Jo, vlastně nevytradujete, tady můj mozek opět pracuje pomalejc, protože budu muset projít prvé přes taunt, aby se vytradoval s tím tigrem. A assassinate samozřejmě. To je nechutné kouzlo, takže opět jde do mě za jedna tentokrát. A zůstala mu mince, takže co pak vyvolá? Další kudlu. To je krásné. A já bych řekl, že bychom měli začít trochu jít na plochu. Takže dáme Panzite Summoner. Potřebujeme nějakou kartu. A dáme tady Master Swordsmitha. Tak. Potřebujeme získat převahu na hrací ploše. Karetně jsme na tom vyrovnaně. Já jsem si teďka vytáhl dro, takže možná příští kolo, nebo uvidíme, jak to bude. Jestli bude co hrát. Pokud mi to vydrží, tak bych mohl jít ven s tímhle Frostwall Warlordem. Jo, tak to si vytáhl, doufám, že teďka bych mohl dostat Arcane Reaper. Takže bude 3-2, tak se mě zbaví tohodle. A co teď? Ancient Brewmaster. Takže já můžu hrát, máme 8 a můžu hrát za 6 a dát si armor třeba. Nebo zahrát tohle. No hlavně musíme, a to je jenom Battlecry, tak dobře, tak to se pak už neto, to už pak neplatí. Tak jo, takže dáme Jungle Panthera a dáme Frostwall Warriora a štít. Takže boom. Boom. A štít nemůžeme, protože jsem zapomněl, že to jenom platí u prvního. A pak si to zdraží, jasně. Já jsem to ale hlupák. Takže takhle a půjdeme do něj. Tak.
chtěl by to taky zbraň, nějak mám dva Arcane Tripry, tak to by se mohlo hodit. Sprint, ou, 4 karty. To je krásné, to bych taky chtěl. Ale stálo ti to 7 mana. Ne? Jo. Zvláštní. Co teď? No teď můžeš vytradovat tady s inženýrem, no. A nebo jít zase do mě. Co pak to máš za 1 mana? Jo, tohle jo. No tak dobrá. A za 3 do mě. Jasné. Co dostaneme? Korkron Elite. Tak, teoreticky bych mohl udělat 4, 7, 11. Tohle za charge a tohle a vyvolat zpátky. A to je za 8. Sakra, chybí mi 1. A je to lepší hra, protože ten zůstane poškozený. Takže, takhle. Takhle, takhle, takhle. A takhle. A pokud nevyklidí moji plochu, pokud mě sejme všechny miniony, tak je po něm. Nebo pokud mě nezabije dřív, než já jeho. Může mít ještě taunt samozřejmě, ten... ten asi bude mít. Ten nemám jenom já. Mám jenom ty dva gorilu, jo. Dva, to bylo nějaký ty Sunwalker něco. Windfury. Harpy je. Tu můžu vytrojovat s pandou. A... ještě můžu zahrát tohle, to je takový menší truf, pokud ho nezabije. Ještě přežil, prosím. A... to je nemilé. No, je to 9. 9 a 4 je, pokud se nepletu, 13. Tak jo? Tak s Bohem. Tak to se povedlo. Jo. Hurej! No, nebyl jsem si jistý. Ale nakonec jsme získali převahu. A tenhle deck je trošku silnější až v pozdější fázi. Ze začátku má celkem problémy, taky to tak vypadalo. A dostali jsme cleave. Deal damage to... takže dává 2 damage dvou náhodným nepřátelským minionům. To se hodí poměrně na třeba Huntera, který vás zaspemuje minionama. No. A vzhledem k tomu, že tohle video už je celkem tak akorát, i když možná ty Hearthstoneový videa bych dělal trochu delší, ale taky vzhledem k tomu, že teďka musím trochu jít, nemám čas dál hrát, což je škoda, protože mi to jde, tak se s vámi pro tentokrát rozloučím. Vy jste sledovali moje první video ze hry Hearthstone. Sledovali jste, jak jsem lamil, jak jsem postavil naprosto úplně příšerný deck a se štěstím vyhrál. A já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, pokud mě chcete seřvat za to, jak blbej deck jsem udělal, tak to napište do komentářů a případně mi můžete poradit, co a jak. Já rozhodně se tomu nebráním a přivítám vaše rady. A my se uvidíme příště, tak jo, tak díky a čau.